Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videjka, nebo ne ani videjka. Jsem tady já, Dia, jak jsem natáčela a už je dlouho docela, že nenatáčím. Natáčela na poslední dobu jsem natáčela, když jsem jela do Liberce a byla jsem v Liberci. Jinak pak už jsem prostě nenatáčela a jak tam koukám na moje videa, jsem se podívala a měla jsem tam 2 videjka s kreslením. A mělo to víc lajků než na videích, takže jsem se rozmyslela, že budu vydávat videjka shorty, ale jenom s kreslením, protože mě stejně kreslení začíná bavit a prostě je to víc takový zábavnější a prostě tak. To je všechno, co vám asi řeknu. Samozřejmě, že někdy takhle z ráno budu natáčet videjka, když jdu do školy a jdu s holkama nakupovat nebo tak, nebo budu natáčet, jak jdu do Lidlu nakupovat na mojí párty a určitě natočím videa, jak bude moje párty